Není 50 piv, to už je trošku moc. Člověk by měl pít s rozumem. No jo, člověk by to do sebe neměl bez hlavy lejt. A u kterého piva podle tebe přestává rozum? No tak do 20 to ještě jde. Pak už si člověk připadá jak průtokový ohřívač. Mně stačí, když už vypiju, tak 7-8 za den. Malejch nebo velkej? Malej. 7 malejch, kolik je to velkej? Něco přes 4.